jasné, Atíčku. On je strašně hodný a přitom mi tak vůbec se nebojí, víš? No jasné, Atínku, no jasné. Ty jsi šikula, si. No si, ty jsi šikulka. Já tu hlídáš. No jasno, no spí. No dobré, dost stačilo, nevidím přes byla. No. Běž za holkama. Běž. No Andre, no pojď to Andre. Andre, pojď. No pojď, koťko. Jak to máš ještě? No jasně. Nechte si ty obojky. Tady máte nové.